Čtvrtfinále číslo 3. Jakým způsobem to teď bude vypadat, protože jsme tam viděli dva závodníky Ivar CS Outdoor Team. A budou to závodníci Ivar CS Outdoor Team. Tady to dopadlo pro tento tým 100% hodně rychle a hodně dynamicky. Petr Kopecký a první závodník 302 a 351. Pavel Jindřich a Václav Beberka z téhleté čtyřice také měli nejrychlejší. Podali jsme tam růžový dres Ivar CS Outdoor Teamu Adéla Kyselová 648 v tomto čase svůj postup a my je uvidíme na vlastní oči už za několik málo okamžiků 648 a 643. Adéla Kyselová, Sabina Sobková, tedy Ivar CS Outdoor Team a VRV Team, to jsou dvě závodnice, které budou posunovat dál. Ano, v kompletním startovním poli a vidíme tam Duklu Praha a také Skotku Lína. Tak tohle to byly rychlé starty. Jak Duklu Praha, že se tady to bude hodně dobré, tady to bude ale souboj dobré místo. Tak je Knocko, nakonec tom těsném souboji, kde byla Natália Pleskačová a Niky Vanedu. Karolina Dobrýzíková, jestli... Hodně rychlý start o FIT i Marce S Outdoor Team. Duklu Praha tentokrát a zůstává do... Tuhle tu otázku si necháme za několik okamžiků, protože teď Kateřina Maličková dojíždí do cíle a bude postupovat stejně jako Eliška Drbohlavová. To jsou tři sezóny. Teď sezóna trošku jako jináčí, kdy já svých zkušeností, jakým způsobem se to dneska projekt, respektive jak budu dneska trénovat, jaký je ten tvůj režim. A tady budeme mít opakovaný start mezi tím, co Katka Neš si také pojede projet svůj trénink před zítřejším závodem. Tak v tuto chvíli se budeme vracet, co se týká kadetů, protože ještě jednou budeme opakovat start první jízdy, první rozjížďky kadetů. Mezi tím, co žákyně už jsou také v cíli, pokud se podíváme na tu poslední rozjížďku, tam byla Nela Viktorová, Adéla Perenická, to bylo první a druhé. Jakub Kučera, Josef Ladík, Tomáš Žek. A také... Ano, nejenom to moje první, ale také ono nejvíce. To byly dva majitelé Ivar CS Outdoor Teamu a pravděpodobně tohle to byl ten souboj o... Další byl nás jako mladý Daniel Žák a hodně ostrý start a už rozdíly po první zhruba 40 metrech závodu. Tady je povítaný postup 236 a 240. Jakub má jak a to? Postupu dál na třetí místě. Jakub Daněk už bohužel ne. A Daniel Žvák teď dojíždí. Také už je a tam už jsme čtvrtém, tedy třetím čtvrtém, viděli jsme tam teď českou spořitelnu a to bylo... Hodně dynamické, především pokud se podíváme na skok, teď už ale také Ivar CS Outdoor Team získal dostatečnou dynamiku, jednou z nejvyrovnanějších čtvrtfinále je právě teď už na svém startu. Viděli jsme tam českou spořitelnou, ale rozhodně... Matyáš Šela, Matyáš Šela a Matěj Kunčík první na druhé místo. Závodníci, kteří se dostali na hranici 2 minut a 20 vteřin. A nebudou tím ve finále Pavel Dubčák. Jakým způsobem to rozjedou závodníci? Ano, Ivar hodně dobře. Tam je ale také velmi aktivní Pavel Jindřich, to je průběžně vedoucí závodník. Matěj Sránský a Pavel Jindřich postupují. Jance Outdoor Team, teď Aleta Bajkerka na první pozici, dobře tam měla ale také Karolina Bedrinková, která se vyvážela. Souboj o první a druhé finálové místo a tady to bude souboj nejenom o první, ale také o druhé a třetí. A nakonec Ivar a také Dukla. Pojďme se podívat na to, jakým způsobem zprostředkuje výsledky také monitor Adéla Kyselová 2.36.50 o jednu desetinu zpět Karolina Bedrinková. Za EVRV tým Sabina Sobková na třetím místě se ztrátou na postu Apolotová 606, Vykochlu Prachatice, Eliška Drpohlavová, Bajklinik Junior tým 655
Adéla Perinická 6.35 Bike for Racing, závodnice druhého semifinále kategorie žáky. A pokud se teď závodnice dostanou před své soupeřky, a malý rozestup tady se bude ale pokračovat a bojovat dál. Nela Viktorová a Kateřina Hladíková nakonec, ale ty dvě závodnice, které budou postupovat do finále. Nela Viktorová z prvního, Kateřina Hladíková ze druhého místa. S odstupem jedné vteřiny Adéla Pernická na třetím, Eliška Drbohlavová na čtvrtém místě. To budou závodnice, které si připíší páté až osmé místo. Kategorie kadetů první semifinále. 220 Jakub Kučera, CK MTB Marathon Hlinsko, Jan Šindelář 240 Moravec Team, VRV Team a Jakub Malý 234 a Josef Hladík i Varce S Autoro Team 242. Teď startujeme se všemi závodníky kategorie kadetů a s těmito závodníky, kteří nakonec to nebude pěkně na uhlídání, ale muselo se tvrdě bojovat i v závěrečné zatáčce. Z prvního místa postupuje Josef Hladík. Ten na to měl a přeci jen o něco políbenější. Jakub Malý na druhém místě. Josef Hladík a Jakub Malý postupují. Jakub Kučera a Jan Šindelář, i když s minimálním rozestupem, končí v semifinále kategorie kadetů. Semifinále číslo 2. Oskar Marek 228. Barvy České spořitelny, David Šluk 244 Tivar, Bruno Stoček 254 Bike 2000, Short Bike Academy Opletal, Dominik Horák 211. To jsou dva závodníci, kteří budou ve finále, David Šulc a Bruno Stoček, pohlídané ze strany Ivaru i Bike 2000, Oskar Marek a Dominik Horák. Tým Monika Sajlová, Short Bike Academy Opletal, Klára Wernerová, Ivar CS Autor Team a MS Bike Academy Racing, Nikol Soustružníková, první semifinále mezi kadetkami. Začíná postup do velkého finále mistrovství České republiky kategorie kadetek. 710, 720 Anna Zemánková, 704 Natálie Klímová a Zuzana Kadlecová, startovní číslo 703. Druhé semifinále a po této jízdě se budeme věnovat v tomto velkém mistrovství České republiky jen a pouze finálovým jízdám. Pokračovat budeme finálovým. Hrubkyní Petr Dobrý ve finále závodu, který je také určen pro čtyři nejrychlejší kategorie Masters, 516 Super Riders Michal Kmel. Podívejte se, jakou dráhu vybírá, jakým způsobem on bude volit taktickou variantu. Jako druhý vybírá Jiří Chyba 506, Lukáš Čá 505, ten reprezentuje HSK Cycling Team a Kola Pakandl, pak Ladislav Pakandl 515. Hoj, Georgi!
čtvrtý pád, pád! Jiří Chyba nejrazantnější start a bez boli v první pozici. Viděli jsme tam ale také úsilí Medvala Chmele, který je rozdílepně dvěle o pár minut posunutí. Teď se ale dostáváme k dvou finalistům a je to Jiří Chyba a také Michal Chmel. Nakonec věděli závodníci rychle v kvalifikaci, tak si rozdělili místa také do velkého finále. Ještě jednou opakuji, že další kategorie, to znamená ta druhá část mistrovství České republiky, rozjede svoji kvalifikaci v 16 hodin a 15 minut. Teď už ale velké finále pro poháru, to je Iba versus stadion, první, druhé a třetí místo, tady se bude bojovat až do konce, nakonec ale Matyáš Fiala, první místo Matý Stránský na druhé pozici, jak to bude vypadat, jsou moje o třetí a čtvrté místo. 367 a Matěj Kunčík, mluvil jsem o tom, že byl jednou ve finále, tohle to je ale obrovský úspěch Matěje Kunčíka, který bude brát první stupně vítězů a rovnou na mistrovství České republiky. Novopečeným mistrem České republiky se ale po loňské bronzové medaili stává Matyáš Fiala. Na druhém místě Matěj Stránský jako třetí, Matěj Kunčík, Pavel Jindřich na čtvrté pozici na mistrovství České republiky. Dostáváme se rychle dál, dostáváme se k závodu kategorie žákyň. 648 Adéla Kyselová, Imar CS Outdoor Team, její týmová parťačka Kateřina Hladíková, 647, Karolina Batreníková, Barvy Dukly Praha, Aliko Klub Prachatice, Nela Viktorová, 606. Na loňském mistrovství České republiky Barvy Karolina Batreníková, Kristýna Budová, ve velkém finále, protože za to medaily tady to bude velký úspěch, ale také velké vítězství Adély Kyselové, která si jede pro titul mistryně České republiky, na druhém místě Karolina Batreníková, Nela Viktorová nakonec jako třetí a s pouhou ztrátou jedné vteřiny a tří desetin na vítězku Kateřina Hladíková na čtvrtém místě. Tak tohle to bylo neuvěřitelné finále kategorie žákyň. Zatím vůbec ty nejtěsnější souboje, které jsme mohli vidět v souvislosti všech kategorií, které jsme zatím viděli v průběhu mistrovství České republiky. Dostáváme se mezi kadety. Velké finále 244 David Schulz i Marce S. Outdoor Team. Vidíme tam ale také Jakuba Malého, Josefa Hladíka a Bruno Stočka, kteří teď také budou bojovat. Opět platí, že tam máme dvakrát Umar, ne David Schulz, ale také Josef Hladík, Jakub Malý, VRV Team a Zabaj 2000, Bruno Stočka a hodně, hodně dobře, 242. Tady budou mít ale radost také další závodníci. Ještě jednou si počkáme na oficiální potvrzení. Josef Hladík, Evar CS Outdoor Team a první místo 2.11.20 je předposlední finále v tomto bloku. Tereza Uvořilová, Zuzana Šafářová, Anna Zemánková, Klára Bernerová. Tereza Uvořilová a teď vidíme, že se to tam hodně, hodně tlačí, pokud se podíváme na cyklovský klub Kolečka a zrovně bolet, ale bude to velká oslava. Tereza Obořilová je vítězkou stejně jako přicházejících závodech. Anna Zemánková na druhé pozici se ztrátou několika málo desetin. Kategorie Masters a v tomto bloku poslední finále Ondřej Zelený 604, Michal Chmel 616, Jiří Chyba 606, Petr Dobrý startovní číslo 513. Tohle to je první čtvrtfinále kategorie muži elite.
Krištofa Solaře prosíme co nejrychleji do prostoru startu a cíle. Za 2 minuty 4 vteřiny a 74 setin. A teď je také Tomáš Fláma na první pozici v této jízdě. Společně s ním bude do semifinále postupovat i další Filip Kubín. Tak to, o čem jsem mluvil, třetí a Mečeler se startovým číslem 4, Jakub Šulc se 16, Martin Řehák 34, Zdeněk Morávek startovní číslo 5. Čeller, Česká spořitelná, Bajtensky, Bagajda, Jakub Šulc, Martin Řehák, Zdeněk Morávek. Umístí na první a druhém místě. Tady už ale dostáváme s velkou pohodou a grácí na první a druhém místě u závodníků, kteří byli také velmi rychlými v kvalifikaci, konkrétně Luděk Čeller a Jakub Šulc, Kuličov a Jiří Štěpánik, 29C, cyklotým Kolárna. Teď letí závodníci uzamrali tak, aby bojovali o co nejlepší pozice a tady také budeme sledovat ten souboj. Jak ten první závod, to bylo ještě se toho nic zpěla, vítěz tří závodů, dostáváte rezinátor, nebude týdek. Čtvrtfinále číslo 4. Dominik Průdek 6, 31, Břetislav Rohel, 38, Martin Řežák a 32, Tomáš Ševců. Hodně to zarupalo, teď jsme tam ale viděli už. A tady to bude hodně dobrá strany pozice, už tam mají větší se bude hodat, protože Dominik Průdek bude bojovat si nějaké větší sobrana, který postupuje dál. Takhle by to mělo vypadat. A první semifinálové kolo Celestína Součková, Aneška Nováková, Tereza Maníčková, Natálie Kašparová, závodnice, které jsou připraveny a právě teď vyjíždí do svého semifinálového kola. Tak ještě jednou se pojďme podívat na to, jakým způsobem závodnice teď budou bojovat a s jakými startovními čísly. Tereza Maníčková, asi první bod se nefinalistka, český kotní tábor a Celestína Součková nebude chybět stejně jako Tereza Maníčková. Startovní číslo 801 a 813.8 kooperativa a ještě jednou kooperativa Tereza Švihálková, startovní číslo 807. Dvakrát kooperativa, vidíme tam ale také hodně dobrý nájezd a Sofie Lanedu za Bajk 2000. Tak teď to bude souboj. Protože je jedno nájezd na první válku na třetí místě. 812 a 815, to jsou dvě závodnice, které berou v finále mistrovství České republiky. Kraft Roky Mountain Factory Team, Dana Pospíšilová 403, GP Opportunity Brno. Tři závodnice, dvě postupují do finále kategorie žen. Adéla Šafářová bude závodnicí, která teď rozjíždí závody na rychleji. Za druhou pozici, protože tady to bude ještě velký souboj z posledních metrech. Nakonec se 401. Tereza Tvarušková nebude vybírala. Výborná kvalifikace, vybírala pozici jako první se startovým číslem 416, Dukla Praha. Barbora Prudková, Superior MTB tým 410, Petra Kozelská mají 2402, Vendula Kutová 405, Gustým, závodnice, která je z našeho pohledu na pravé straně a teď také bude bojovat o svoji pozici. Bajk 2000, to byl ale ten nejlepší start, budeme sledovat, ale ta Fintová bude postupovat z první pozice. Závodnice, která loni dokázala zvítězit, co povídala, co nemíš se, ale to bude ale velký souboj 200, bude zůstup 416, 402, 416 a tady si počkám na to, jakým způsobem. Mezi závodníky kategorie juniorů a také semifinále vidíme tam Štěpána Sloukala, vidíme tam ale také Express CZ, tým Kolín, Šimona Maníčka, Daniela Bytnera a Jaroslava Hudráčka. Postupující společně s Barbarou Půdkou a
Štěpán Soukal se 121. Utáhnul to tam na poslední chvíli Šimon Vaníček, Štěpán Soukal na úkor Daniela Bittnera o jednu jedinou desetinu. Semifinále jmenu číslo 2. Krištof Tomáš 110 Express CZ Sportým Kolín. Matěj Bedrení 104 Česká spořitelna Specialized. Kolepcem do 114 Jaroslav Kulhavý Cycling Team. Vladislav Doležal 130 Česká spořitelna. Odstěk dvakrát, ještě jednou start. Ještě jednou zopakujeme start pro semifinále číslo 2 kategorii Mnou. Matěj Bedrení, Filip Stehno, Vladislav Dolezal, semifinále číslo 2 kategorie juniorů. A orientaci, které padalo v loňském roce, teď ale sledujeme tu situaci, která nám jasně vypovídá, že 110 a 104 Krištof Soláš a Matěj Bedrení nebudou chybět ve finále kategorie juniorů mistrovství České republiky. Dva nejvyšší nastavení podle kvalifikačního času. Krištof je elite. Devítka Tomáš Fláma, TS Bohemia Cross Racing Team, loni na 8. místě, 4 Luděk Čeler, závodník, který ví, jaké je to stát v loňské sezóně na mistrovství České republiky, na stupním vítězu společně s nimi Jakub Šulce 16, Filip Kubín se startovním číslem 3. A teď už to rozjeli také závodníci, kteří tady budou bojovat rozhodně také o medaily, protože tady jsou první dva, kteří postoupí do finále, s devítkou to bude Tomáš Fláma a společně s ním se 6 Luděk Čeler. Jakub Šulc, tentokrát ne stejně jako Filip Kubín, Česka, 31 Vrtislav Royal a 26 Ondřej Lutovský. Závodníci, kteří jsou teď postaveni tak, aby bojovali o svoji finálovou účast. Čísly 6 a 1 závodníci, kteří nebudou chybět, Dominik Průdek a Jakub Kavalír, další místenky do finále kategorie juniorek, která je teď připravena. A v tuto chvíli už vyráží závodnice, které taky budou bojovat, už mají za sebou hodně kilometrů, pokud bychom to uděláme, ale do finále juniorské kategorie a tohle to bude velký souboj, ale také velké prvenství. Svým úspěchům také první místo. Závodnice z Moravec týmu Jana Tesařová, vítězka kategorie juniorek se startovním číslem 812. Počkáme si ještě na další výsledky. Jana Tesařová, Jana Tesařová. A Dana Šepářová je teď na druhém místě, stejně jako Barbora Půtková, velmi dobře Tereza Panušková, Kraft Rocky Mountain Factory Team. Co s tím udělá také Tereza Novinová? Barbora Půtková je závodnici, která ohájí loňský titul. Barbora Půtková si opět jede pro třetím místě. Jedna kooperativa Jablonec nad Nisou. Krištof Soláš 110, Express CZ Scott Team Kolín. Matěj Bedrník 104, Česká spořitelna Specialized, Express CZ Scott Team Kolín. A Šimon Vaníček, dvakrát tedy Scott, nejlepší start ale pro Českou spořitelnu a Matěj Bedrníka. Tohle to bude pravděpodobně nakonec druhé místo pro Šimona Vaníčka se 135. Ještě tedy potvrzujeme výsledky, jakým způsobem závodníci dojeli do cíle kategorie juniorů tak, aby vše bylo 100% stvrzeno. Tomáš Fláma s devítkou, Jakub Kavalík s jedničkou, Dominik Průdek se 6, Luděk Čeler se startovním číslem 4. Startují právě v tuto chvíli. Jakub Kavalír, zdá se mi nejlepší start, i hned teď se tam ale také dokázal odspat co nejlépe a co nejlepším 70 vteřin. Jakub Kavalír, letos 3 vítězství a navíc vítězství na mistrovství České republiky. Jakub Kavalír i tohle dokázal na druhém místě se 6. jedoucí Dominik Průdek, jako třetí Tomáš Fláma. Na 4. pozici Luděk Čeler. Jakub Kavalír je vítězný. Zastupuje cross country horských kol.
Při Českém svazu cyklistiky teď také bude gratulovat a zároveň předávat dres té nejúspěšnější v kategorii žákyň cross country eliminátoru a mistrovství České republiky pro rok 2017. Tři nejlepší žákyně v dnešním finále: Nela Viktorová, Karolína Petrníková, Adéla Kyselová. Zůstáváme u stejné kategorie, tedy žáků, přesouváme se mezi kluky. V dnešním finále třetí místo Matěj Kunčík, Česká spořitelna Specialized Euro MTB Team. Stříbrnou medaili vybojoval Matěj Stránský, Ivar CS Autor Team. A zlatý medailistou z mistrovství České republiky kategorie žáků se stává Matyáš Fiala, Čes Cyklotým Tábor. A Matyáš Fiala. Dostáváme se o kategorii výš a dostáváme se mezi kadetky. V dnešním finále mistrovství České republiky bronzovou medaili vybojovala Klára Wernerová, Ivar CS Autor Team. Pro stříbrnou medaili si dojela Anna Zemánková, Moravec Team. Zlatou medailiskou se pro rok 2017 stává bikerka Drahanský Sport Týmu Tereza Obořilová. Ani opačně! Jedinej brambor! Klára Wernerová, Anna Zemánková, Tereza Obořilová. Stupně vítězů v tuto chvíli budou patřit nejúspěšnějším kadetům. Bronzovou medaili na letošním mistrovství České republiky v eliminátoru vybojoval David Schulz, Ivar CS Autor Team. Stříbrná medaile poletí na krk Jakuba Malého, VRV Team. A mistrem České republiky mezi kadety se stává za Ivar CS Autor Team Josef Hladík. Od kadetů se teď dostáváme ke stupňům vítězům, těm nejlepším v kategorii Masters, kde bronzovou medaili vybojoval Jiří Chyba, Nutrend Specialized Racing. Druhé místo v dnešním finále a Petr Dobrý, Rajec Alivictus. A letošním mistrem České republiky kategorie Master se stává biker 11 Mercedes Mitas Ondřej Zelený. Poměrně jasný průběh, vítěz Ondřej Zelený. A dostáváme se už k odpolednímu programu mistrovství České republiky cross country horských kol eliminátoru kategorie juniory. Třetí místo bronzová medaile Ivar CS Autor Team Tereza Vaníčková.
Druhé místo a stříbrnou medaili vybojovala bajkerka Česiklo tým Tábor Celestína Součková. A mistryní České republiky mezi juniorkami se stává za Moravec tým Jana Tesařová. Mistrovství České republiky Tereza Maníčková, Celestína Součková, Jana Tesařová. Bravo! Bravo, Moravec! A velký souboj také v podání juniorů. V eliminátoru na letošním českém šampionátu ve finále. Nakonec třetí místo vybojoval za KC Kooperativa Jablonec nad Nisou Štěpán Stloukal. Opravdu velký souboj a zasloužená stříbrná medaile a druhé místo Šimon Vaníček, Express CZ, Scott Team Kolín. A letošním juniorským mistrem České republiky v cross country eliminátoru se stává biker České spořitelny Specialized Junior MTB Team Matěj Bedrník. Vítězný bajk, jak je obvyklé, nejen v závode českého poháru, ale samozřejmě také šampionátu. Štěpán Sloukal, Šimon Vaníček, Matěj Bedrník. Stupně vítězů, které se teď otevírají nejlepším závodnicím kategorie ženy elite. Třetí místo, bronzová medaile pro rok 2017, Adéla Šafářová, Nutrend Specialized Racing. Ve finálovém závodě kategorie ženy elite stříbro vybojovala Tereza Tvarůšková, Craft Rocky Mountain Factory Team. A stejně jako v roce 2016 se mistryní České republiky v cross country eliminátoru v kategorii ženy elite stává za superior MTB tým Barbora Průdková. Která také teď dobíhá se svým bajkem, tak aby se postavila bok po boku těm, které skončily na druhém a třetím místě, tedy Tereza Tvarůšková a Adéla Šafářová a Barbora Průdková. V dnešním závodě finišoval finálový program závod kategorie muži elite. I teď stupně vítězů pro tři nejlepší elitáky, tedy mistrovství České republiky cross country eliminátor muži elite, bronzová medaile Tomáš Fláma TS Bohemia Cross Racing Team. Stříbrnou medaili vybojoval v letošním roce Dominik Průdek Moravec Team. Letošní skvělá sezóna završená titulem mistra České republiky cross country eliminátory biker KC Kutná Hora Jakub Kavalír. V kategorii muži elite Tomáš Fláma třetí, Dominik Průdek druhý a zlatý Jakub Kavalír. To je dohromady ale 6 závodů v sezóně 2017. Likoklub Prachatice. Druhé místo vybojovala bajkerka Dukly Praha Karolína Bedrníková. A vítězkou kategorie žákyně se stává Adéla Kyselová Ivar CS Autor Team. Do 14 let této kategorie bojovali také kluci, tedy kategorie žáků.
Na třetím místě se v průběhu letošní sezóny dostal, udržel a také vybojoval Václav Dostal, Liko klub Prachatice. Druhé místo za vyrovnanou letošní sezónu biker Ivar.cz, autor týmu Štěpán Rosypal. Vítězem letošní série Cross Country eliminátorů kategorie žáků se stává biker TJ Stadion Louny Pavel Jindřich. Započítávali jsme všechny závody, bylo tedy důležité, aby závodníci samozřejmě objeli co nejvíce závodů. Pán Rosypal, Pavel Jindřich. Dostáváme se v tuto chvíli ke kategorii kadetek, kde třetí místo v letošním roce obsadila Monika Seidlová, Short Bike Academy Opletal. Druhé místo za součet 6 výsledků a 6 závodů Zuzana Šafářová, Cyklostický klub Polička. A vítězkou letošní sezóny 6x první. Taková je bilance bikerky Drahenský sport týmu, kterou je Tereza Obořilová. Kategorie kadetů. Teď je to ta další kategorie, kterou přizveme se třemi nejlepšími na stupně vítězů. Třetí v letošní sezóně kategorie kadetů Tomáš Ježek, Ivar CS, autor tým. Druhé místo vybojoval biker Moravec týmu Jan Šindelář. A vítězem letošního účtování se v kategorii kadetů stává biker CK MTB Maraton Hlinsko Jakub Kučera. Tři nejlepší kadeti letošní sezóny, kterými jsou od třetího místa Tomáš Ježek, Jan Šindelář, Jakub Kučera. I v kategorii Masters bude platit, že bylo důležité, aby závodníci co nejvíce bojovali a co nejvíce se účastnili závodů Strapak Českého poháru. Jdeme si pro tři nejlepší kategorie Masters, pohár a třetí místo, který vybojoval Jan Pithart, KH Tour, BH Bikes. Druhé místo v letošní sezóně a Jiří Chyba, Nutrient Specialized Racing. A vítězem letošní série kategorie Masters se stává biker 11 Mercedes Mitas Ondřej Zelený. Tři nejlepší dvě z bikeři skvělé výsledky. Jan Pithart, Jiří Chyba, Ondřej Zelený. Dobrý. Z kategorie Masters teď kategorie Juniorek. V kategorii Juniorek třetí místo za rok 2017 Elizabet Ungermanová, KC Kooperativa Jablonec nad Nisou. Druhé místo, které vybojovala bikerka Moravec týmu Jana Tesařová. Vítězkou letošní série mezi juniorkami se stává za Ivar CS autor tým Tereza Vaníčková.
třetím místě Elizabeth Ungermanová, kooperativa Jablonec nad Nisou. Tak Elizabeth Ungermanová, teď bychom jí velmi rádi viděli na stupni vítězů. Společně s námi už ale jsou na druhém místě Jana Tesařová a Tereza Vaničková, kterým patří první a druhé místo mezi juniorkami v letošním roce. Právě v tuto chvíli hodnocení šesti závodů kategorie juniorů, tedy kategorie 17 a 18 let. Obrovská konkurence a třetí místo, cenné třetí místo, které vybojoval Jan Šmída, Drahanský Sport Team. Druhé místo, které patří bikeru reprezentujícího ČS Specialized Junior MTB Team, Matěj Bedrník. A vítězem letošní série mezi juniory se stává biker, který měl velkou smůlu v dnešním závodě, přesto mu to stačilo na první pozici, reprezentuje cyklobendl a jmenuje se Miloslav Krída. Tři nejlepší bajkeři kategorie juniorů, Jan Šmída, Matěj Bedrník, Miloslav Krída. Opět se dostáváme mezi ženy, teď kategorie ženy elite. Třetí místo za součet závodu sezóny 2017 a Dana Pospíšilová GT Opportunity Brno. Druhé místo vybojovala v letošním součtu závodu bikerka Bike 2000 Petra Kozelská. A vítězkou kategorie ženy elite se stává bikerka Craft Rocky Mountain Factory týmu Tereza Tvarůšková. Paní doktorka Jana Pejchalová, radní pro školství a sport, a pánové Luboš Vidlák a také Petr Marek, který tam společně s námi také je. Pro nejlepší ženy kategorie elite Dana Pospíšilová, Petra Kozelská, Tereza Tvarůšková. A ještě jedno vyhlašování v té nejnabitější kategorii, pokud se podíváme na zkušenosti, kategorie muži elite a celkové vyhlašování, třetí místo, Luděk Scheller, Česká sportitelna Specialized Junior MTB Team. Druhé místo v letošní sezóně vybojoval Filip Kubín, GT Opportunity Brno. A vítězem kategorie muži elite se stává po šesti závodech letošní sezóny biker KC Kutné Hory Jakub Kavalír. Tři nejlepší elitáci letošního roku. Luděk Scheller třetí, Filip Kubín druhý a vítězný Jakub Kavalír. Děkujeme, že jste byli společně s námi dnes na mistrovství České republiky Cross Country Eliminátoru. Zítra se společně